Dobrý večer, vítejte v Šapitu, na obvyklém místě, v obvyklý čas, s neobvyklým, ba přímo jedinečným obsahem. Tak se k tomu připojujte, ať o to nepřijdete, neboť dneska to bude opět jedinečný výkon, opět jedinečná manéž, která se už nebude nikdy opakovat. Vítám tu prvně příchozí, vítejte v Šapitu, ahoj. A my se do toho v klidu pustíme, protože to bude jedinečné. Já samozřejmě jako již tradičně poupravím text a pustíme se do toho, aby bylo jasný, co tady děláme. Takže někdo se tam průběžně připojuje, potom odchází. Evidentně Šapito je místo, kde to prostě žije. A nezbývá, než nakouknout a potom asi zase odejít, nebo co, těžko říct. Tak já tady poupravím komentář. Ahoj Šárko, vítám tě v Šapitu. Šárka je stálicí Šapita, jako má pan Kraus pana Odvárku, tak já mám Šárku. Každopádně tu vítám všechny ostatní, protože jste se navalili jako velká vlna a to mě těší, protože jsem tady byl nejmín 4 vteřiny sám a to jsem se úplně lekl. Ahoj holky, ahoj dámy, já si vás dám takhle blíž, abych vás lépe viděl. Ahoj Kláro, tak též tě vítám v šapiťácký manéži. Šárka už dělá to, co byste taky mohli klidně udělat. Ahoj Martino. Mohli byste také začít sdílet někam tento livestream, protože já nemohu. Pan Facebook opět, Nikola se připojila. Nikolo, vítám tě v Šapitu. Já opravím komentář, příspěvek a dáme se do práce, protože sama se neudělá ta práce samozřejmě. Ahoj Nikolo, ahoj, ahoj. Já tady dám trošku nějaký popisek, takhle, aby bylo jasný, co že to tady děláme. A dáme se do práce, neboť i o Facebooku vám můžu vyprávět, ale to asi všichni víte, každopádně mám co na srdci, to na jazyku, už mě znáte. Takže to i o to se s vámi podělím, ještě si jednou mrknu, jak to vypadá. Jak vidíte, moje přípravy jsou tentokrát velice hbité, já jsem ještě přišel, Klára Vidmanová, Petra Vrážilová, Šárka samozřejmě, vítám Šárku, Janu, všechny vás vítám, Kateřina, Šárka je totiž aj dvakrát, já jsem si říkal, že už jednou zdravila. Joina se též připojila, Joina další stálice Šapita, Joina má ahoj Ireno, Joina je totiž teď taková jako vnitřní koordinátorka Šapita, proto i vás zdraví ahoj Šapitáci, ahoj Zuzano, tak též tě vítám v Šapitu, pojďme na to, dnešní livestream má celkem hbitý úvod, protože Facebook chce po mně peníze, který mu teda nedám a proto je to takové svižnější. Jak jste mohli, uděláme si takovou genezi židlí, na kterých pan principál trávil svá dlouhá léta. Ahoj Markéto Plevková. Markéta, jestli se nepletu, je ta dáma, která zarýmovala k mému příspěvku na Facebooku. Jestli tam lebedím, je to tak? Jsi to ty? Nechci jako jistý. Každopádně ty židle, projdeme si takovou krásnou genezi židlí v Šapitu, na čemže pan principál za ta léta takhle seděl a posedával. Dlouhá léta jsem byl velice takový spartánský, vlastně až do posavat, jo. Byla to takováhle tvrdá, obyčejná židle, na které se opět opravdu sedí tak jako strnule a jako tak jako žádný jako extra požitek, to není takové spartánské. Zároveň jsem měl tady to křeslo, jak vidíte, což by bylo celkem dobré, až na to, že jsem si na něj nějak nezvykl. Je to tak, Markéto? Poznal jsem tě? Já samozřejmě mám relativně málo času a vidím tu jenom malý obrázek váš a typuju vždycky, než my se lépe poznáme, kdo a jak to tam co kde napsal. Takže takhle jsem v rychlosti prošel tyto dvě úžasné sesle v Šapitu, na kterých jsem trávil mnoho času. Pravda je, že tuto židli používám k šicímu stroji nadále, tento typ, ale teď přijde to nejlepší a to je samozřejmě, už mi trochu klátíte, holky, ovládejte se, a to je ona, tvam tavava, velká fanfára pro Šapito a pro vás, jak jsem vás už provázel jejím nákupem, její montáží a tu jí máme v celé své kráse. Má spoustu vynikajících vlastností, především to, tu, že jí mám já.
Je to Markéta, děkuji. Děkuji, jsem rád, že mám takový dobrý, takový skvělý pudlikum a že jsem vás poznal. Wow, Šárka reaguje naprosto správně. Šárka jako jedna z mála, já jsem to teda zvrtal, byla se mnou vlastně i v tom Mébelixu, protože... A vidíte, tato židle má spoustu skvělých vlastností. Jednou z nich je příjemná hmotnost, že se nehejbe, jako někam se jako nevrtí a netočí, kam nemá. A zároveň prostě má skvělý polstrování, což jsem moc nepochopil třeba jako to extra sportovní. Já samozřejmě tím nikam nepojedu. Konečně se ti bude sedět jako v bavlnce. Přesně tak, Šárko, já jsem se z té židle od včerejška pořádně nezvedl. Nebo z toho křesla. Já jsem tam furt stěl. Já si takhle sednu, myslím, jak to vypadá, jo. Takhle si do ní prostě sednu, takhle se do ní položím a fakt najednou se cítím tak jako fakt dobře. Já se zase zvednu. Ona není modrá, ona je červená, ona je přímo černá, Jovino, s červenými prvky. Ta já jsem ti to říkal, já jsem ti to nenápadně naznačoval a nechal jsem si to jako takové překvapení. Samozřejmě je to trošku mezi tou sportovní židlí, jak se tomu říká, hráčskou židlí. Zkoušel jsem si hráčský židle a jsou strašně nepraktický, nepochopil jsem, kdo na tom sedí. Já to teda nebudu, protože je nepohodlná. Tahle židle, například jsem to taky nepochopil, proč má tady ty hrany, jo, jako tady ty výstupky. Asi, abych z té židle nepadal, oni si myslí, že tomu budu říct nějaký závody. Děkuji, Kateřino. Jo, byl to výběr, jako byla ta pohádka. Tarneček přes tři pekla, tak tohle křeslo jsem vybíral přes čtyři prodejny, než jsem našel tu, která mi fakt sedla. Která mi doslova sedla. Já dám počít muziku, abych se nemusel překřikovat. Samozřejmě se zapojíme i do práce. Jsi tam i spal na židli. No, jako je to takové fakt pohodlné. A když teďkom v tom křesle sedím, tak se sedím jako fakt jako tak jako silně, bezpečně a s jistotou. Podíváme se, co tady dělá vyšívačka. Vyšívačka nám vyšívá. Vyšívá ruce, nohy. Pravda je, Šárko, že teďkom v tom křesle tak jako tak sedím a nechce se mi z toho křesla jako zvedat a jít dělat něco jiného. Se vždycky musím strašně přemlouvat. Našel si tu pravou, Tome, našel jsem tu křeslo jsem našel, tu pravou ženu, uvidíme, jestli najdu pravou ženu, to se uvidí, každoto pravé křeslo jsem našel a byl to výběr věru nelehký, protože mi padly pod ruce ty kancelářský křesly těch manažerů, takový ty koženkový, mohutný, taky jako vypadají dobře, ale není to dobrý pro šapito, jo. Chybí tomu ten šmrnc a přece jenom z té židle potřebuju se i zvedat. Potom jsem zkoušel samozřejmě ty hráčský židle, které byly velkým zklamáním a potom, a teď tady vidíte, nasazujeme rám do vyšívačky, a rám do vyšívačky je nasazen, tady nasazený, ale nasazen do něj látku. A potom jsem zkoušel vlastně všelijaký židle, některý židle, třeba v tom firmu, například velice špatný židle, má společnost Jisk, jo, jsou drahý a nekvalitně zpracovaný a nepohodlný. Láska je na první posezení, nebo poležení, si z ní zeď na záchod, co se zvedat má kolečka. Šárko, nepleť mi tady ty různý. Tak já vím, co je na který křeslo, je. Ale je pravda, že jsem si říkal, proč ty králové mají ty svoje trůny a podobně, protože ten dojem a ta síla je z toho najednou úplně jiná. Takže ještě jednou se podíváme na tuto úžasnou sesli, toto křeslo, který má všechny parametry, který teď šapito potřebuje. Je i příjemná skutečně svou hmotností, že neujíždí jakoby kolečkama, fakt jako a neboří se, je to dobrý. A nyní se podíváme, ale nevím, jak to udělám, protože mi chybí třetí ruka. Podívám se na to, cože jsem to tý mamince vybral pěknýho za dárek. Takový jsem já, že vám to ještě ukážu a pak se pustíme do práce, nebojte se, na všechno se dostane. Tady v té bedně je to napsané úplně správně, tady je hama a vevnitř je něco totiž k hamání. Tenhle forek jsem si šetřil hodně dlouho. Ano, vevnitř této bedně je učené něco na hamání. A maminka si to strašně moc přála ke svým kulatým narozeninám, tak jsem jí to pořídil. Já vás takhle odstavím, abych to tam mohl odníst na stůl a můžeme se na to podívat. Paštiku, maminka a paštiku, to není zhamé.
Myšlenka dobrá. Počkejte, jsem zpátky, já to odnesu na stůl a mrkneme se na to. Počkejte, už jsem tady, není to paštika, není to zhamé, je to nahamání, že se z toho bude jíst, zas takový, až takhle, sice je pravda, že to dotáhle ještě dál, to mé, že by to byla paštika zhamé, to mě nenapadlo, a dá to mamince k narozeninám, to by mě teda už vůbec nenapadlo. Samozřejmě můžete tipovat, co by to v té bedně jenom mohlo být, samozřejmě mrkneme na to, já jsem to taky ještě neviděl, jenom na obrázku na e-shopu, nicméně věřím, že výsledek bude velmi dobrý. Paštiku, no. Ano, Tom zabodoval. A paštíka z hamé pro maminku ke kulatinám, to by skutečně, to by byl ten pravý dárek. Tak počkejte, myslím to, teďka bych se toho nějak dostal. Zkusíme to. Třeba takhle, co to udělá. Tady, cibulák. Šárko, jak to víš? To se dávaj, tady ty dárky k narozeninám maminkám, jak to víte? Jak tohle jste mohli vědět? Vy jste mě teda, Čárku, ty jsi mě teda dostala, to je taky běžný dárek pro maminky. Řekejte, povídejte, že to jako takhle ukážu bednu. Je to teda poriadný balík, pomalý hrnec, rychlý hrnec. Maminka, mamina to miluje. No já jsem se už přiznal, je to ano, a mimo jiné, jak říká, jak se Šárce líbí obrat, je to bedna jako kráva opět. A i maminky, koukám, že maminky, to je to v kurzu, mamince jsem objednal celý set cibuláku pravýho. Já jsem se díval samozřejmě, podíváme se na nějakých pár beden, jak to vlastně vypadá, cože jsem to vlastně objednal, jsem to taky ještě neviděl. A samozřejmě, buďte v klidu, na práci se taky dostane. No, já jsem si to tady, protože já jsem zjistil, já jsem se stal expertem, já vám to budu vyprávět, já jsem se totiž stal expertem na cibuláky ČR v České republice. Existují v České republice dva základní výrobci cibuláků. Jeden je pravej, ten je tady někde v Teplicích, a potom je další, který není pravej. A ten se pozná podle toho, že je takový, ten méně pravej se pozná podle toho, že je lehčí. Mám to obráceně, začíná to být napínavé. Tak, Šárka je zlatíčko, Šárka je odbornice, sleduje a má evidentně, naše maminky mají společný vkus. Tak, a tento cibulák klasik od českého výrobce, který vám neřeknu, pár si ho nepamatuju, ale má nám napsáno Bohemia, z dubí, nebo od něku takovýho, jo, tak ten se pozná podle toho, že má hladký okraje a tady má vevnitř malbu. Ten druhej, co se dělá v Plzni nebo kde, ten vnitřní malbu nemá a je to trochu aušus, protože se prostě vzal nějaký talíř se vroubkama nesmyslnýma nahoře a na to se naflákala malba. Ta jejich konkurenční malba, ta novější, je taková svižnější a novější, nicméně tady ta klasika, prostě své takové selské robustnosti, nebo jak to řekl, je prostě příjemná. Co jsem neviděl, co nebyl na... Ahoj Marie, právě tady, ale nesmíte to na mě říct, jo. Prosím vás, že je příjemná hloubka toho talíře, že se do toho i něco vejde, to nebylo vidět a je fajn, že to i dobře zabalili. Samozřejmě je to celý set, takže je tam hluboký talíř, mělký talíř a talířky. Myslím, že to bude to pravé. Takže talíře pro maminku, přesně tak. Maminka si přála talířek na rozkám. No, tak dostane talíře. Protože nejlepší je se zeptat, než jen co vymýšlet, ne, tak se zeptám maminky a co by si přála a je to hotový. A potom to zbývá už jenom najít, objednat, zaplatit. A tak, však to znáte asi holky, to asi znáte líp než já, co si tady společně s maminkama trochíte a dáváte a nedáváte. Ahoj Lenko, právě jsme tady doštudovali krásný, nakoukli jsme do dárečku, který jsem pořídil mamince, takže je to do mezi náma, ale neříkat. Tak to bude mít radost, já myslím, že bude, já jsem z toho radost měl, protože já jsem na ně narazil v Globusu a v Globusu na cibuláky Bacha tam mají dvojkovou kvalitu a víte, jak se pozná dvojková kvalita těchto cibuláků? Já expert, jo, jsem se tomu věnoval, jak vám to samozřejmě řeknu. Já to asi víc rozbalovat nebudu, tam jsou prostě, nebo ještě jednu bednu, můžeme se mrknout do druhé bedny, ono to potom bude asi furt stejný, si myslím. Tak, dvojková, dvojkový
Cibuláky se poznají podle toho, že jsou totiž pomatlaný a ty mají přesně v globusu, mají prostě nepřesnou, nekvalitní malbu, případně jim někde takzvaně ujela ruka. Tak se pozná dvojkový talíř, který koupíte v globusu za jedničkový peníze. Ne, peníze jsem potom už nekoukal na to, nicméně mají tam pravý dubý porcelán, nicméně byl pomatlaný evidentně. A tohle je mělký talíř, takhle krásně to vypadá. Je samozřejmě ta malba opět pěkně vyvedená, klasika, povrchová úprava pro mikrovlnky a myčky a podobně. Já myslím, že pokud vás ještě to něco zajímá, tak se klidně zeptejte, neboť jsem se tomu věnoval asi den, ne půl den jsem se tomu věnoval, vyškolil jsem se v tomto oboru, zjistil jsem všechno, co bylo potřeba a vybral jsem to nejlepší. Tak pro maminku, to je jasná věc, že to se budeme povídat. Takže to bylo asi k tomu dárku, pochopitelně jsem tu pro vás, pokud vás tomu cokoliv zajímá, zeptejte se, doplňte a tak dále. Já už to zase zabírám, aby jsme se dostali i k šití. Jo, co jsem tam ještě vystudoval, existují samozřejmě různý cibuláky, nicméně ty už jsou málo klasik, to už je takový hodně, ty už mají za sebou hodně pohnutou historii, taky se jim někdy říká na označení rokoko nebo tak něco, ale ty už nejsou takhle česky takový silný ve své kresbě a jsou takový moc moderní. Já se podívám, no a já tady udělám místo a vrhneme se na žirafy. Máme tady další žirafy, proč dáme tenhle rajstřík dneska, jo? Protože zítra čekejte na to, že dám na Facebook příspěvek s návrhama těch designérů, mám v ruce hromady návrhů od designérů na ty kartičky černobílý a já samozřejmě o tom uděláme potom, já to pak dám jako příspěvek na Facebook a vy se k tomu, a to budu rád, když se tomu nějak rozumně, ale to by bylo dost dobré, kdyby to bylo rozumně, vyjádříte a napíšete mi: ahojky Karlo, právě si bude moje kombinace, no uvidíme Šárko, mě zajímají kolečka na židli a nitě, kolečka na židli. Zajímají kole, tam ten talíř se říká cibuláky, přesně tak, Tome, to je model cibulák, který se vyznačuje malbou, těch modrých, tam jsou jako cibule na tom totiž. A vyznačuje se tou malbou, tím dekorem modrým, především jsou i barevní, ale klasika je modrý cibulák a taky tou mohutností a tvarem talíře. V každém případě už jsou dneska reklamy. Láďo, bohužel je to všechno zdarma. To prostě je skutečně, co jsem pořídil a já se o to sami podílím. A to je celý. Bohužel je to stále, to není reklama, je to prostě, není to taková jako reklama, jo. Reklama to by bylo dobrý, by za to jako někdo něco dal, pak je to reklama. Tohle je prostě fakt, jo. Aspoň se tu něco dozvím, jasně to mé, prostě. Je to život v šapitu a ten je pestrý a mnohdy evidentní a to je dobré i poučný. Mrkneme se na to, co tady mám dál za látky, dáme tam tady ten proužek, no a zkusíme nasadit první koťata, uvidíme, jak nám to půjde od ruky. Teď už se právě, no a na kolečka u židle, nevím, co přesně tě u nich zajímají, protože to jsou prostě kolečka u židle. Dobrý je, že ta židle má, ty kolečka v té židli pasují dobře, hezky se to pohybuje, já třeba u toho křesla tohle vnějšíma. Reklama ne, vzdělávací pořad, přesně tak, děkuji, Šárý, máš pravdu, jaká reklama, to je prostě informace, no, dokument, dokumentární pořad. A jo, teďko děláme koťata, no a ty, jo, a ta židle, ta principálská židle, tomu můžeme říkat, tak ta má výhodu v tom, že se nezabořuje dolina a dobře se ty kolečka posouvají, což třeba tamto lacinější křeslo prostě neumělo. Teďko zkusíme, jestli se to povede, tady nastavit na palubovce vyšívačky, vy tam nevidíte, pojďte se podívat, tohle je taková palubní naštalovátko a já tam zkusím najít kotě černobílé kotě, to dáme do vyšívání a pak se vrhneme už na kotě C5, to by mohlo být ono, to vypadá jako ono, tak to zkusíme spustit, kde se to udělá.
Tak kutě C5, to je koťátko černobílé, je o něj velký zájem. Jaká byla cena? No můžete si tipnout, vím, že máte rádi soutěže. A já vám i napovím, já jsem na to šel pěkně od lesa a koupil jsem to přímo u výrobce. A tam to bylo cenově nejdostupnější a bylo to skladem. Málem jsem koupil, totiž ta konkurence, ta falešná konkurence je levnější, výrazně levnější. Nicméně tak, že jsou lehčí a ta malba prostě není. Co to bude, až to bude? Tohle budou koťátka černobílí. Teď se předšili, budou se dělat po dvou kusech. Teď se předšili tvary na ty koťátka. Tady mám v pytli, co nevidíte. 1290, to je nějaký rok, ne? To byla nějaká bitva někde. Roku 1290 bylo pošmůrného rána, se střetli dva voje, někoho s někým, bitva něčeho na něčem, král někam přišel a potom už neodešel. No tak to ne, není to 1290, typujte dál, 2500, 3500, no holky, jdete na to z ostra, vidím, že se vyznáte, ale klidně pište dál, já vám to tudíž řeknu jenom přibližně, já už si to moc nepamatuju. Každopádně se to vyplatilo koupit v té sadě, ale jenom nepatrně. Ono to bylo docela vtipný, jo. Oni tam napsali, nákupem sady ušetříte, nevím, 2000 řekněme, jo. Kauce, aukce možná, ne. Tak, já u toho budu pracovat. Jo, oni tam psali jako strašně lstivě, nákupem téhle celé sady ušetříte 2000. Tak jsem si to spočítal, kolik ušetřím doopravdy. A oproti, kdybych to koupil po kusech, tak tam byla úspora asi 60 korun. Tak jsem si říkal, no dobře, jste si to spočítali, pánové, protože já jsem jim to potom spočítal a zjistil jsem, že počítali samozřejmě ceny před slevou, jenomže oni i ty talíře po kusech měli potom ve slevě. Takže rozdíl mezi talířema po kusech nakoupený a tom na to delstivě, myslí si, že něco vyhraje. Já bych se musel podívat, holky, ale vím, že vás to zajímá. Myslím, že to bylo asi, se podívejte, asi 3500 to bylo, 3,7, 3,8, už nevím teďkon. Každopádně cena toho falešného je téměř poloviční, ale je prostě falešnej a lehčí a nebylo to prostě ono. Tak, koťátka už se nám vyšívají a my se můžeme, Šárko, ty se koleduješ o to za A, že se asi svalíš zase z té žile, nebo kde sedíš na zem a ublížíš si, a za B, a to je mnohem pro Šapito a pro Facebook horší, že tě zase Facebook zablokuje jako spam, spam, jak tam dáváš pro ty smalíky. Vyhrála Irenka! No, gratuluju, Irčo, já jsem ukážu, tam ten tip tam padl, vím, že tam padl podobný tip, se pak podívejte, máte, kdybych tohle dělal reklamu a prodával, tak řeknu, schválně se podívejte na jejich stránku a zjistěte, kolik ten set stojí, vím, že to nemám, tak se podívejte jen tak, no. A já ten set opatrně odstavím, aby samozřejmě zůstal zachován. Ne, nezablokuje a fakt tě zablokoval, Šárko, já vím, že já jsem se pak díval na ty tvé zprávy a bylo tam vždycky jako vytečkováno, že jsi zaspamovaná, jsi spam. Asi tě nějak zná, vy se s tím Facebookem nějak znáte. No a jak to bylo s tím Facebookem a co po mně furt se ty peníze, jo? No je to tak, že jo, já samozřejmě mám takový krásný příspěvky dělám, že jo, prostě úžasný, jo. A nás sdílíme do relevantních skupin o tvoření. Třeba ty berušky, za jakou jsem sdílel, jo. A ten Facebook udělá samozřejmě to, že mi napíše, že mě zablokoval, protože něco. No a on to samozřejmě dělá proto, že chce po mně peníze. Vždycky napíše, ale když mi dáš 300, pane principále, tak já ti to pustím. No říkám, to víš, že jo. No to budu to zjistit tady prostě, co poprosím tady kamošky a oni mi to nazdílej a nebudem přece spát prachy do toho, do Facebooku takhle, horem dolem. To, co tady vidíte, se sám, ne, jen mi to psalo, že mé příspěvky jsou spam. No já je tam pak viděl zamazaný, vytečkovaný, jakože nejsou vidět. Takže si asi viděla jenom ty, aby tě uklidnil. Jak vidíte, stále pokračujeme v žirafí fázi, féry, sezóně a čeká nás tady další kousek. Opět jsem si samozřejmě připravil určitou barevnost, nicméně na vás je stále možnost změnit mé rozhodnutí a můj primární návrh. Můj nápad je udělat to takhle. Žlutý provázek, červené kousátko. A vy máte možnost
zase to pojmout jinak a změnit mé myšlenkové pochody, můj myšlenkový trust. Já tady naberu nějaký kousátka, nějakou třeba, tady byla taková pěkná hromada, tady to mám takový vzorky a můžete zase z toho směle vybírat a rozhodovat, co tam vyberete. Takže tady mám různý kousací kroužky a ještě k tomu přidáme nějaký provázky, jaký by se hodil, zkusíme. Mně přijde ten žlutý dobrý, ale klidně se ještě mrkněte třeba, ale jestli vás nic nenapadá. Mě taky psal, že mě příspěvky jsou spam a byla jsem 2 týdny v lokaci. No já jsem teď dotáhl to na týden, protože já jsem to udělal stivě. Já jsem zablokovaný byl, potom černý provázek, bílé kousátko, no teda čárko, to si šetří na to, ne na černobílý hračky, ale samozřejmě mám černobílý provázek a bílé kousátko. On mě nedávno Facebook zablokoval, tak jsem si říkal, počkám, až se vycuká. Bílé kousátko, černý provázek, bílé kousátko, černý provázek. Tom tady skenuje a dělá ozvěnu šárce. Černý provázek, bílé kousátko někde mám, tady je. No, takže jsem právě lstivě počkal, až se Facebook vycuká a pustil mě, a předevčíře mě pustil nebo kdy. Takže takhle vypadá. Takhle, mně to přijde, šárko, trošku únile a k barevný hračce zbytečný. Nicméně ta možnost tady je a je to na vás. Zelený proužek. Já samozřejmě udělám i toto šklidňoš, protože tady mám vícoš. Takže tohle je samozřejmě nejlepší návrh na světě, že? Ale tak jako samozřejmě pro mě, ale nechám to na vás. Já to četl potom od šárky, fakt, no jo, jo, vlastně ne, černou, bílou ne. Já si taky myslím, že to necháme na černobílý hračky. K tomu vám zprávu, která je důležitá pro pátek, to vám potom taky řeknu. Nicméně mám tady potom takhle a my jsme říkali zelený provázek, jo. Tak já se podívám potom zeleným, šárka samozřejmě. Mně se to líbí, dobře, šárko, tak si to. Šárko, mně se taky spousta věcí líbí a představ si to, že málo kdy můj návrh projde tady. To je jako, já nevím, čím to je, přitom jsem tak dobrý v tom vymýšlení. Tak, co tam máme? Světle modré kousátko? Máme světle modré kousátko, máme zelený provázek, máme samozřejmě černý provázek. Jaký provázek ještě vašeho srdce žádá? Mám tady oranžový provázek. Co tam ještě máme? Světle modrý provázek. Co tam píšete? Zelený provázek, modré kousátko, modrý kousátko, mám modrý kousátko. Mám tady dokonce 3 modrý kousátka. 2. To je světle modrá, tyrkysová modrá a potom taková zelinkavo modrá, řekněme. To vypadá takhle. Mám tady modrý provázek, oranžový provázek a potom samozřejmě tady je úplně skvělá kombinace červený kousátko, žlutý provázek. Ale tak nechám to pochopitelně na vás. Tak ještě jednou modré tyrkysové kousátko s červenou šňůrkou. Červenou tady nemám, červenou ještě přinesu. Mám červený provázek někde. Červený provázek je tady, byť je pravda, že ten červený je úplně... Tak tomu říkám taková jako, takové podsouvání, takovému se říká jako manipulace. Zelenomodrá, modré kousátko s červenou šňůrkou, zkus, už mám červenou šňůrku, prkneme se na to a uvidíme, co to udělá. No a co jsem vám to chtěl vyprávět, v pátek, když to půjde, takže jste to říkali, červený provázek, modrý kousátko, to je toto, to vypadá takhle, řekněme. Takhle, ještě vám potom dám bílej papír, ať na to lépe vidíte. Takhle beru bílý papír, ať vám to tam lépe vyskočí z to prostřední modrá. To bude tady ta, jo? Myslíš takhle prostřední modrá. Tak. Já vám to takhle podložím a můžete se na to podívat. No, protože ve čtvrtek, dneska večer, až tady skončíme, ahoj, Blanko, ta Ušerko, vítám tě v šapitu. Tak co tam máme dál, ta prostřední motášek, těch chvilku říkejte, pak to asi Jovina zase vomrkne, vy si ji ohlídejte, protože má i svoje nápady, že jo, aby to bylo čestně a vkusné a pravdivé a dáme se do šití. V pátek mě čeká výprava, důležitá výprava pro černá kousátka. A nejen to, prosím, žlutý provázek a zelený kroužek, žlutý provázek. Zelený kroužek, tady. Tak, já to odsunu, protože mám ještě jednu girafe, tady mám takhle na tu stranu natočenou. Uděláme to takhle a opět to můžeme podložit. Ty jo, bude variací, máš by fialový. By fialový, pokud jsme
by, že opičáky, ale že bych měl by. Tak, já myslím, že tady jsou takový, máte ještě nějakou variaci? Budeme šít jenom jednu blanko, černý provázek s červeným kousátkem. Ano, Šárka si nedá pokoj, ta prostě má své ambice a myslí si, že bude podpořena v nějakým hlasování. Takže vy si, holky, všimněte, že každá hlasujete pro svůj návrh. Pokud má jedna z vás vyhrát, musí mít aspoň dva hlasy jako proti konkurenci. Takový jako návrh, jak se jako to dělá, víte. To bude variací. Bude. Tak, holky, je na čase se rozhodnout. Jenom to tam sečtěte, mrkněte na to, Šárko, Jovino. A něco z toho vyberte, abychom se přesunuli k šicímu stroji. Mám i pro vás, nevím, co mám mít, ale nějaké i, jestli mám nějaký i někde. Nevím, kde bych mít nějaký i. Tak, nevím, tady máte ty variace barevný a potřebuji teďkon, aby tam nějaká pověřená osoba, Jovino, rozhodla, která žirafka měla nejvíc hlasů. Černou nech na černobílé hračky, já jsem taky pro, já jsem pry červenou s modrou, toto je bylo nejlepší, Markéta má úplnou pravdu, jaký jiný, že jo, děkuji. Mně přijde úplně nejlepší, pochopitelně, protože prostě pan principál. Ono to červený kousátko je vážně výraznější, že vy to děláte schválně, ty se vás prokouk. Vy jste schválně vymýšleli variaci, kterou jsem nevymyslel. No příště to na vás udělám šibalsky jinak a dám na téma úplně nějaký nesmyslný a potom se schválně dokoušeme k tomu, co jsem vybral. Se podívejte. Takže dámy, ještě si jednou podívejte, mně přijde tahle variace taková barevně nejvyváženější a taková nejodvážnější, protože tady je to dotlumena, tady se ztrácí ten kontrapunkt, tady je to ta zelená s fialovou, by teoreticky šla, ale je to už příliš rušivý, už je to příliš daleko, je to a tady mi to připadá barevně nejbližší a provázený. Já bych byla zelená s oranžovou, no to ještě si vymýšlím, takovou no jakou, že jo, mám tady zelený oranžový kousátko, mám tady i oranžový provázek, na to přijde, jo. Takže si musíte vybrat. Ale já jsem spíš viděl, že už byste měli vidět z toho, co tam je. Hele, já hlasuju pro modrou a to je co říct. Zrovna dneska Jovina hlasuje pro modrou. To bude taky nějaká provokácia. Já hlasuju pro dvě kousátka, jako náušnice, no, alebo taky čtyři, že jo, já sleduju, jak tam dám všechny. Taky mě to napadlo, ale to bychom tak dělali úplně z toho. Pak mega cirkus, začneme malým cirkem. Tak, máte přehozený oranžovou šňůrku, zelený kousátko, červený provázek, modrý kousátko. Ahoj, Martino, zapoj se do hlasování. Je to taková náročnější fáze, kdy každý den váš hlas rozhodne o tom, která žirafka se dneska bude šít. Já samozřejmě svého favorita mám a zjistil jsem, že schválně vymýšlíte něco jiného, abyste mě, jako, nevím, morálně pozdvihli, nebo já nevím, posílili v mém sebevědomí, nebo co. Tak, dámy, veď v pátek, já mu to zatím povídat dál, jo, teďkon to je na vás. Potřebuji někoho, kdo tam napíše a jestli se nenapíšete, tak už jdu to, co chci a basta fidli, jo, protože když už nevíte, tak to prostě musí někdo rozseknout a to bude moc, moci nejvyšší. Tak co, holky, napište z těchto variant a pokud, no, máte tady tři varianty, už se to víc myšlet nebude a jestli nenapíšete něco zásadní, ahoj, červená se žlutou, skvělý, já bych nechala tu červenou, děkuji dámy, váš hlas je Vox Populi, Vox Dei, v šapitu se platí a už jenom protože máme schodu, tak červenou. Ano, a na tom už se mi líbí, že je ve svých názorech pevný a neoblomný. My jsme se ještě přesunuli tady k kuťátkům. Uši, co se ti líbí, děkuji, Šárko. Nicméně tohle je náš společný livestream, takže teď můžu šít to, co se líbí vám a samozřejmě, až tady nebudete, tak budu šít, co se líbí mě, aby si se nenudil, dělej tu tvoji. Martino, děkuji za tvůj názor. Bohužel do našeho šapitáckého mlýna už to nevyšlo, prostě bude to tam ta barevnost, nedá se nic dělat. Oranžové kousátko a žlutý provázek, to by bylo moc to. Já to koukám, musíme si tady zase. Takže ještě jednou uvidíte vyšívat koťátka, než se do toho pustím.
A naše práce tím bude opět o něco blíž svému skvělému závěru. Tak to je super, modrá výjimečně vyhrála. No prostě, tady totiž docházíš, Joe Winnock, jakési podivné mystifikaci, že modrá musí být jako úplně všude a vždycky, jo. Tak tady máte tu výjimku, co potvrzuje pravidlo, protože většinou na tom něco je. No, dneska ne, každopádně vrhneme se do dalšího zacvaknutí a popojedem, bratře Žižko, koule neuletěla. Tak ještě tady, no v pátek pojedu opět další misi za kousátky a vypadá to na velice úspěšnou misi. Budu tam mít i chrastítka k tomu nalepený, tak doufám, že to bude nalepený dobře, protože jsem jim dal prakticky všechny skořepiny, všechny korálky a vůbec. Bylo by to samozřejmě fajn, kdyby to vyšlo, ale hlavně budou černý kousátka. A ještě mě napadlo, on tady pán dělá takový ty... Teď tady beru tady tyhle ty krámy, hlavičky. Co píšete, jste úplně konsternovaný, tak poslouchejte, já vám budu vyprávět v pátek. Ale to není všechno, zítřek je samozřejmě blíž. Zítra vám ukážu návrhy těch obrázků na ty kontrastní kartičky pro Šapito. Šapito nejen, že bude mít všelijaký krásný kontrastní kartičky pro miminka, a to přímo novorozence, od různých českých dodavatelů a tvůrců, designérů, ale udělá si i svoji vlastní kolekci. To bude něco úžasného. Jde to velice dobře a svižně. A zítra vás seznámím s výsledky výběrového řízení, když to nazvu takhle noblesně. A nechám vás samozřejmě i vás nad tím podumat, jestli se i tam pro uděláme schodu, nebo ne, pojďal si to poslední komentář, Jovina tam nějak všechny úplně zarazila v psaní, nebo já nevím, co tam teď těma rukama děláte. Každopádně já tady přichytávám druhou hlavičku koťátka a pak už se hnedka vrhneme, ba přímo převrhneme k šicímu stroji, protože ta žirafka je prakticky připravená ke svému stvoření. Tak a jdeme na to. A zase nějaké jobovku z cvičení. To bude až zítra, Šárko. Dneska je teprve středa. Jestli se teda nepletu. Jobovka ze cvičení. Šárka už to zdá. Ano, zase bude, já věřím, že bude nějaký špílec. Co by to bylo cvičení, kdyby nebylo? Protože máme, ale daří se to celkem dobře. Máme tam zajištěný nový krásný cvičební prostor, si myslím teda. A už to samo o sobě bude jistě legendární změna pro dění tai chi a čtvrteční livestreamy. Nicméně, vyšívačka něco potřebuje. No, myslím zítra. Jasně, ještě můžeme naše mrk, Šárko, že? Cvičení ve čtvrtek, Šárka, Jovina už to zná. A dámy už to asi taky znáte. Ve čtvrtek chodí vám cvičit tai chi a pokaždé, zatím to bylo pravidelně něčím silný, vznikají tam silné příběhy, které pochopitelně jsou tak mohutné, a já jsem tam dal špatnou nic zbytečně, no tak to přehodíme, dáme tutož, protože samozřejmě na sešívání rukou, nohou, opičáků používám ty silné nitě, které samozřejmě na klasický šití nemají význam. Nevadí, ale nějak váš to nevylepší a nejsou tam potřeba. Teďkon jsem to udělal trochu chytřej, takže možná, že i vidíte, co já tady dělám. Pojďme se na to podívat, jestli já to nějak udržím, zkusím to jednou rukou. Vyndám takhle tady tu cívku z toho, takhle to z toho vyndám. Já to vlastně vyndám celý, protože i ta cívka je nastavená na silnější nitě. Takhle ji tam zacvaknu, to co nevidíte. Zavřu, tady to si uklidím, protože to budu nabíjet až potom, tím vás zdržovat nebudu. No a pustíme vyšívačku a doufám, že už dá pokoj holka jedna, aspoň na chvilku. Ona totiž jako možná trošku jako žádlí, to by jaký mohlo být. Tak a dáme se do šití žirafky, každým okamžikem poslední zmáčknutý čudlík. Doufejme, že poslední. A dáme se do toho. Tak. Žirafka už je podstrojená. A můžeme se tam pomalu taky přesunout.
Takže já jsem se i potom díval po světě, po celým širým světě, kde se jaký krásný černobílý knížky, kontrastní karty a tak vůbec dělají. Nabídka celkem je, není tak velká. A to je právě skvělá příležitost pro Šapito. Žádlí na Šárku. Na Šárku? Jsou na Šárku. To spíš, že se s ním pan principál jako s tou vyšívačkou tak jako se jí nevěnuje. Tak samozřejmě na své upozorňuje, že dámy, co se budeme povídat, to dámy takhle dělávají některý, ale ty, co se dívají na šapitácký listy, určitě to neznají, jenom z vyprávění. Jako, takže to je takový jako bonus k tomu, co některý ženský dokážou, ale vy rozhodně ne. Tak, už jsem vyměnil horní nit, nebo si nastavil, řekněme, teď je čas usednout, nastavit si vás, abyste dobře viděli pod ty moje šikovné ruce a pustíme se do toho. Jdeme na to, pustíme, tady mi něco, nejde to drží, přelepím si světýlka. No a ty kartičky, skutečně, někteří designéři jsou velice šikovní a některým to moc nepochopili. Ale tak už to v životě chodí, jistě pochopí jinou práci pro jinýho zadavatele a to všechno uvidíte zítra, protože se o to sami samozřejmě podělím. Potom samozřejmě vymýšlím, je skutečně fajn, že o ty černobílý hračky je zájem, takže o to budu tak nějak pokračovat. A taky to vypadá, je to teda na dlouhý lokte, nevím, co se kde stalo, že Šapito opět našije kolekciu blešek pro Hyundai. No, Hyundai bude Šapito šít pro Hyundai. Bohužel to není do každé Hyundai jedna bleška. Je to pár set kusů, to bude asi v finále. Každopádně i to je příjemné a možné. Šárka se tam tlemí, ano, stává se evidentně bodem, nebo se tomu říká, programem tohoto večera se do ní zapojuje Šárka víc, než si myslela. A jen tak mezi námi, jo, ona Žovina na to určitě nežádlí, jako tepák, jako to jí vůbec neznám, to jako to by nebyla ona. Tak, takže nitě jsem během tohoto úžasného rozhovoru, té naší diskuze, která jistě zase přinesla mnoho nových důležitých světových informací. Tyjo, Šapito bude světové, Ireno. Šapito už pár kolekcí pro Hyundai našilo, bo dávají ty blešky novorozencům, co se narodí jejich zaměstnancům v Hyundai, jsem tak vyšpionoval. A to je samozřejmě příjemné, že takhle myslí na to. Ano, a to bychom na to taky mohli poukázat. Škodovka, jo, nic, jo, ale zahraniční firma v Čechách ví, co je prostě českýho pro Čechy, ta skutečně na to myslí, jo, úplně vidím, jaký zoufalý věci, no já nechci jako být jako extra to, ale tuším, že to bude trošku zoufale trudné ve Škodovce v tomto směru a s českou kvalitou, jako českou hračkou, nevím, to, ale mám takovýho tucha, jelikož tam není, a asi budu muset Šárku nějak spacifikovat. No já jsem si tak myslel, že Jovina to nebude jen tak dobře snášet, protože Jovina, jo. Já to na ní řeknu, jak pšt, jo, tak bacha na to. Ona Jovina je taková, ona je prostě taková, ale pšt, ona by to tady spacifikovala nejradši všechno. To mi připomíná ten Pacifik, ne, jak to bylo s tím Pacifikem, jak já jsem totiž to číslo jedna a to mi nevím, no přesně tak, prostě necháme to, protože Jovina, to je taková, to je prostě Jovina, ale mě napadlo ten Pacifik, jak si takhle pojmenovali tu hospodu Pacifik, někde prostě v horách a oni jako co blbnete, jako co to znamená Pacifik tady v horách a oni na to, no on si tam ten chlapík ufikl packy na cirkulárce, tak jsme to pojmenovali Pacifik. No, takže asi takhle vypadá černý horalský humor. A já samozřejmě tady s tou žirafou směle pokračuju. Možná, že bychom se dneska i mohli podívat do kalendáře, co nás tam čeká pěkného příštích dní, příštích dnech. Vy, jak jste si mohli všimnout, samozřejmě Šapito, přesně, Šárko, zalez do skříně. Ahoj, Šapito, dlouho jsem nebyla, co vyrábíš? Ahoj, Heleno, vítám tě v Šapitu. A já se ptám, co ještě píšete, no jo, ano, Šárka.
A já se dívám, co jste psali. Ano, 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 Šárka. Šárka je tož taková milá, poslušná žena. My tady šijeme žirafku fialovou, já ještě trochu odšiju to ucho, ještě to bylo málo očitý. Šárka je samozřejmě milá, atraktivní, mladá žena, dáma, velice příjemného vystupování i vzhledu. A proč to vím, jak to můžu takhle říct? Protože Šárka jako téměř jediná na světě byla se podívat se Šapitem na prohlídku For Toys. Byla tam společně s dětmi i svým přítelem a to proto, že prostě Šapito, je její srdeční záležitost. To je pro příště jako taková inspirace pro vás. Místa tam je dost, na těch akcích je kolem Šapita dost místa ještě pořád. Tak. My jsme tady, pro ty, co jste právě přišli, tak jsme tady společně vybrali barevnost, respektive jste mi okejovali barevnost, kterou jsem vybral už předtím. A můžeme samozřejmě experimentovat zase někdy příště. Je to barevnost ocásku a kousacího kroužku, který teď všiju. Neodcházej mi, už budem hodný. Dopak někdo tady někam jde. Musím se rozloučit, začínám tu nepříjemně řádit bouřka. Mějte se všichni fajn. Ahoj Ireno, vítám. Tak samozřejmě se s tebou loučím. Já věřím, že tady v Šapitu je stále dobrá atmosféra. Že nám tady žádný bouře nehrozí, protože je to náš společný pohodový, řekl bych, piknik, ale spíš bych řekl večírek, jako ten, když Krištůfek Robin pořádal večírek a pozval tam toho IAčka a vychází nám baterie, doufám, že to stihneme dokončit, protože zkusíme to takhle, co to udělá, a, ale bouřka ne, ale už není. Než mě mění rout, uteče mě moc vysílání, však já nejdu na věčnost. Ahoj Ireno, já musím livestream dneska vzít nějak friško, protože mi dochází baterie a cílem samozřejmě je dokončit to společně s váma, co jsme si společně upekli, nebo spíš vymysleli, to si taky sníme. Tak. Žirafa je přesně tady na stole položená. Já se tady chápu nůžek, chápavýma rukama, chápavých nůžek a překně si to tady vystřihneme. Jak vidíte, je potřeba stříhat velice obratně a hbitě a pak už to jde ein, zwei, drei. Jo, objednal jsem si nový látky pro Šapito. Například, a spíš jsem doplňoval to, co už znáte, proto vám to ani moc neukazuju. Támhle v koutě mám znamená opřenou oblíbenou takovou ten tenký proužek, který jinak není moc k sehnání, jenom přímo od Kanafasu. Mám takový pěkný modrý proužek. Jedna firma, já ji klidně budu jmenovat, La Linea, teď nějak výrobně stagnuje, má tam dost malou nabídku látek, teda stagnuje k tomu, co Šapito potřebuje, takže jsem se podíval jinam, onde, a vypadá to, že samozřejmě výrobní program bude, že to by ve škole nikdy nešlo. Tak se dobře dívej, tady v Šapitu to je velice dobře, panu principál na tom postavil kariéru, prostě jo, musíš to mět správně střihnout a pak to prostě jde. Tak, růžky, v Šapitu budou doplněný barevnosti látek, a stále se bude doplňovat a rozšiřovat černobílé téma. Zároveň se samozřejmě těším na to, až zase bude čas dělat něco novějšího, ale teď ještě ne, protože nestíhám doplňovat to, co v Šapitu mám a na vzorování. Teď už není místo, už je to pryč, něco se zkusilo, něco se vytvořilo a teď prostě budu takhle spíš validovat s tím, co je a tak nějak to zlehka rozšiřovat, když se povedlo zajistit ty kousací kroužky. A já mám to radši šitě. Ty jsi byl doktor, ne? já jsem takový, mě to napadlo dneska, když jsem tak přemýšlel, co jako teď zase tady budu dneska mudrovat chytrýho, že jsem spíš takovej jako ten Brouk Pitlík, co jako všechno viděl, všechno zná a do všeho kibicuje. Takže samozřejmě zpracuju s chirurgickou přesností, to je pravda. A jedna kamarádka, to jsem připomněl, jedna kamarádka říkala, to bylo docela vtipný, jo, říkala, ty jsi téměř jako geniální, jo, to bylo jako dobrý, jo. Říkala, jako dobrý, jo, říkala, no tak má mě ráda, že jo, tak jsem téměř geniální, že jo. Ty jsi takový geniální, říkala, no a potom počase říkala, ty jsi takový nadprůměrně inteligentní.
tak se mi líbilo, jak se jako ta moje úroveň inteligence dostala jistých změn. Šlo to jako dobře, nebolí to, jo. Skutečně byl jeden den genius a druhý den jsem nadprůměrně geniální. Co ještě, nebo inteligentní. Já mám, takže se podívám, co dopíšete. Ne, všichni opět tam ani nedutáte. Já totiž, když jsem dnešní livestream vymýšlel, tak jsem ještě 2 minuty předtím, než jsem to pustil, tak já jsem si říkal, co já tam tak budu povídat. Nevím, já už tam vedle zapípala vyšívačka, ale už tam chodit nebudem, protože nás tlačí čas. A to proto, že nabíječka, baterka v tom mobilu už dostává zabrat. Tak snad jí zase tu kamošku nepotkáš. A jo, to je fajn holka, to je taková zábava. Tak, jdeme na to, žirafka se takhle krásně vyspává. Jinak, co jsem si vzpomněl, taky jsem byl nedávno samozřejmě nakupovat v Lidlu. A to byl taky zážitek, jo. Já vám to asi taky máte, jo. Prostě takhle potkáte nějaký lidi, jenom je vidíte a říkáte si, problém. To nebude jen tak, jo. To prostě něco, tím se musím vyhnout, protože s tou budou jenom problémy. Byl to nějaký partnerský nebo manželský pár, to nevím. Měl tam s sebou nějaký dítě v kočárku a oni tam byli strašně takový jako všude zdejší, jo. Prostě takový typ, těch, nevím, řekl bych z bohatlíků, nebo já bych řekl Pražáci, jo, ale nechci jako nic proti Pražáků, ale já bych je nazval Pražáci, jo. A no, uvidíme, Tome, uvidíme, já to samozřejmě budu říkat, já vás budu informovat, jak si vedu s inteligencí, jak si na tom vede moje inteligence. No a ty, ten manžel a ten pár, budeme říkat manželský pár, se nám jako tak motal, no a to bylo, jako mluvili si nahlas, jako co všichni se nám, jako teď jsme tady sami, že jo, to je náš prodejna, takový ten způsob, že jo, a nechali prostě vozejk prostřed toho uličky, všichni obcházejte to, že my jsme nejlepší na světě. A ne, tak jsem říkal, no tak dobrý, tak co, nějak to přežiju, že jo. A furt jakoby strašně přitahovali pozornost. No a co se nestalo, ne? To jsem přestal samozřejmě mě, jako tak proč ne, že jo. U kasy, koho potkám před sebou u kasy, tenhle skvělej pár, že jo. No a on byl zase takový rozšafnej, všechno si tam jako tak to. Ten chlapík byl tak, ale i ta ženská byly fakt jako takový hodně free, hodně jako hodně od, jako ke všemu a všechno je naše a tak. No a potom ještě, no prostě bylo takový ještě takový vtipy, jakože mi bere nákup, že říkal, no to víš, že jo, ti jednu střihnu, mám tebe plný zuby, se na tebe dívám, ale líbilo se mi ta jeho frivolnost, že prostě mu patří celý svět, je to takový zajímavý vidět, co je tady za typy lidí a jak se sebou žijou a z okolí, jak na ně okolí reaguje a co všechno vlastně si můžeme dovolit a jenom se bojíme. Takže asi tak. No a to mi připomnělo, že jsem dneska a vlastně v pondělí zažil takovou milý zvláštní epizodu s poštou, což jak asi tušíte, super žirafa, moc pěkná barva, děkuji, je to taková, ano, tohle je jediný puntík vlastně a vlastně jediná taková jakoby variace barevná, fialový, který se v šapitu daří. Já jsem našel i kolekci fialových hraček, normálně s fialovou základovkou, jako jsou fialoví medvědi, fialoví medvědi, co jsou to, mini kocourci a spol. A no, Tome, Tom tady dělá biznis, Tome, klid. Nabereme kousa, chlastítko a dáme si do práce. No a pošta, představte si totiž co. Vrátili se mi v pondělí se šapitu, vrátili 2 balíky, co byly na dobírku a zákazník si je nevyzvedl, jo. A když to takhle zákazník nevyzvedne, tak samozřejmě se balíček po určitý době vrátí a vrací se i část peněz za dobírku, za poplatek za dobírku, ne celý, ale část peněz se vrací, za to, že ta služba vlastně nebyla provedena. Co tam jednu, no dvě? Je super, děkuji dámy, děkuji, jsem rád, že tam jste a že to sledujete. Je to příjemná variace, jsem rád, že jste ji zvolili, že jsme se na ní shodli, protože skutečně tomu dělá takový ten barevný špílec, ten drobný detail, který tu hračku oživuje, aby to nebylo takové přichcíple a mdlé. Což například u černobílých hraček vlastně taky se může stát, ovšem při těch dobrý kombinaci, při té kombinaci, co pan principál umí, se to prostě nestává a vychází ty variace velice dobře i v černobílých hračkách.
řekl bych, že často jsou ty hračky takový atraktivní, až atraktivnější oproti barevným verzím, ale to už je otázka vkusu a no, takových, takových jako zkušeností a soužití s těma hračkama. No a ta Česká pošta, jo. Prostě dvě zásilky, vrátili mi 44 korun a já jsem na to koukal jako z jara, protože co, tak jsem to převzal a pak jsem se díval na ten balík, tak to zlé, keď se vrátí, je to zlé, no, je to takový, je to škoda, já vždycky u toho uvažuji, že zruším dobírku, jo, že buď to platit platební bránou, což naštěstí volí hodně zákazníků, a nebo převodem předem prostě. A dobírku nepoužívat, protože fakt skutečně je vás velice málo, kteří to využívají. A pokud se tady to stane, je to prostě krajně nepříjemný. Ale tak zatím to nechávám, uvidíme. Ale vždycky mě to u toho napadne, že to zruším a zjednoduším si tím tady ty transakce, aby to bylo. No, a já jim říkám, a já jsem se potom díval na ty balíčky, jako jak na to přišli, kolik mi mají vrátit peněz. A tak jsem jim to sečetl, protože jako já jsem dobrý počtář, sečetl jsem 20 a 26 a vyšlo mi to, ano, stejně jako vám, 46 a vrátili mi 44. Tak jsem jim potom, tak ve středu, a oni mají trochu, jakoby, nevím jestli neštěstí nebo štěstí, v tom, že mě sem balíčky furt něco jako chodí, jo. Takže dneska přišli ty zase nějaký balíček, tak jim ukazuju tady ty dvě zásilky, že mi vrátili špatně peníze a oni... A oni, no jo, my si to pamatujeme vlastně, jo, oni točí žeprej, jo, žeprej systém je takovej, dobírka a tak na adresu, no něco takovýho, tak nejlepší je předem, ano, nebo platební bránou GoPay, což je to samý taky předem, je to pro, a dobí, že to používá hodně z vás, no, žeprej, takhle, já jim to i věřím, jsou to milý holky a pro 2 koruny by tady a podle mě nedělali žádný drama, prostě ten systém poštovní je takovej, že něco jiného píše někam v počítači a něco jiného píše někam jinam. Takže baborať potom, jaký čísla jsou správně. Každopádně já jsem bral celé na balíku a hotovo, vyšlo to dobře. Opět další zkušenost s Českou poštou a s touhle úžasnou žirafou a vašima připomínkama, komentářema. Prostě další příjemný večer. Já vám tímto přeju pěkný večer. Pěkně jsme proskákali. Došli až k samému závěru. Žirafka je hotová. Myslím, že je velice povedená. A těším se na další live stream, který bude zřejmě o černých kartičkách, černobílých kartičkách, černých kousátkách. Uvidíme. Tak děkuji Zuzo, děkuji dámy, přeji pěkný večer. Katko a spol, Šárko, Jovino, Martino, nevím, tam ještě vykonc, Té, Káťo, Kateřino, nevím, ahoj.